Šlápněm do toho, sklus! Jedem, jedem! Běžte, já vás doženu. Milátka. Zatracený krám. Vítajte v krámu univerzálním. Co pan šuka, všechno máme. Kot packový, fazule jantarové, lizáky malinové. Lizáky, ale... Telefon komůrkový, amerikánský. Já nemám... Po něm má peněz. Nevádí, vyměňámi. Vyměňámi. Tak šupnul. Hele... Haló? Svůj starý telefon si přijďte vyměnit raději k nám. Se službou Fresh klidně každý rok. Haló?